Takže čau lidi, to jsem zase já a Grma Kuba a vítám vás u dalšího videa. Tady je Čudit. Ale co je na ní zvláštní? Vidíte ty křídla? Vidíte ty hustý křídla? No, tak to vám něco povím. Opravdu povím. Takže, Čudit je dospělá. Po prázdninách jí budu, pokud nějaký ten samec, co by měl být už taky v předposledním instaru, teda v posledním instaru před dospělostí, tím pádem, tak by se měl brzo slíknout. To znamená, že ho můžu po prázdninách spářit tady s Judit, ale po jednom nebo dvou dnech dospěla i Katka. Samozřejmě mám si vezla i Judit, že to bych ukázal obě. Katka je teda už dospělá, Judit taky, kterou tady můžete právě vidět. Pozdrav Judit do videa. Takže, ale podívejte se na to insektárko. Umřel mi jeden sameček, ten malej zelený, ale podívejte se, no co se, no teď si říkáte, no Kubo, co jsi to udělal, to je vymazlený, určitě to vidíte blbě, ale je tam takový zelený mech na té květi, kytce, je to něco mezi lišejníkem a mechem a je tam modrý lišejník. A jako substrát hlína, kterou jsem tady našel. Samozřejmě to udělám i Katce a následovně i každým kudlance, která dospěje. Protože tak, jestli se na to díváte, milovníci kudlanek, právě na vás myslím, tak se vsadím, že vy taky znáte hodně fintů těch slavných chovatelů kudlanek, že nymfám by se to vždycky mělo odfláknout, aby se dobře slékali, jako jsem to dělal já, ale těm dospělcům se to má pořádně vymazlit, teda jak už si zlíbíte, jak už se vám zlíbí. Sanečo tady teď krmím cvrčci, mají na sobě nějakou infekci a kudlanky jsou náchylný na otravu, takže pozor, teď už asi nebudeme krmit cvrčkama nikdy, možná. Já budu muset chytit zelený sarančata, takový ne leskle, tyhle jsou lesklý, ale budu muset chytit normální zelený sarančata tady na louce a budu je muset se pokusit rozmnožit. A teda nevím, co s nima. Takže tady je Čudit, je strašně krásná. Znova vám opakuji, že je to Spodromantis lineola. A můžu vám i ukázat, samozřejmě vyšlo i video, že Judit žere rozežírá. Judit, teda vám ještě o ní něco řeknu, právě za jednu noc tam bylo 8 saranča, teď už tam byly jenom ráno 3. Protože samozřejmě to jedno mě to, jak se mi vydala, tak zdrhlo, ne teď, ale dřív, takže mám už jenom 2 v tom boxu. Ale sežrala tím pádem, myslím, že jí bylo 7 nebo 8, takže jich spářilo, teda to jí sežralo opravdu hodně, co myslíte. A já vím, proč to je, zkuste hádat, máte na to 5 vteřin, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano, pokud jste uhodli, tak je to nejspíš kvůli tomu, podle mě teda, že je to kvůli tomu, že bude mít OTKu. Ale pokud jste četli knihu Kudlanky od Evy Wolfové, tak víte, že si samozřejmě snadno zapamatujete, jestli jste tu kudlanku pázeli nebo ne. Samozřejmě si to radši zapamatujte u samiček. Pokud ale samička bude mít otéky ještě před pázením, můžete ji vyhodit, nebo si ji třeba vystavit, nebo ji někomu dát, třeba na památku, komu by se líbila. Třeba jako památka na vás. A samozřejmě nebudu muset vyhodit nebo vystavit. Takže já jsem Agama Kuba, tohle je Judit. Chceš pohodit, děkuji. Čau.